Tady čtu, že Pluto už není planeta. Není. Mávo. Pluto už není planeta. A co je? To je to trpasličí planeta. Hasla nebo co? No, šutrá, tam není. Není možný. Je to trpasličí planeta. Já byl do školy. Je tam, je brám, ale není to planeta. Je to vám určitě. Ale když nám napsali, že to je hranatý, tak to můžete věřit. Jupitex a to uvám, jak to je to. Pluto už není planeta. Mám přines, ty nedej vyjádno tu kanatézi hlupostivě. A ty se taky už naučíš český pozitivě. Můžeme se vsadit klidně. Hele, klidně, jestli to není planeta, já přijmu z fleku bulharské občanství. No, Rebka, to je planeta. Jako, klidně, ale já viděl Atlas, je to sám. To jsem se vrý, když jste se vzadit, to jsem se vzadit, to jsem se vzadit, to jsem se vzadit, to jsem se vzadit, At 5:02 p.m. Central Time, Stutsat on its way, heading into an innovative and solitary orbit around the Earth. Yeah, it's moving at the specified acceleration. We can see this satellite from the ground. Wonderful picture, Valeri. Thank you very much. First stage, Stutsat having ignition. Been deployed over the South Central Pacific Ocean at 5:02 p.m. Central Time. First stage, main engine ignition. Valeri, Bill, lift. Go ahead.
last seen reminiscent of science fiction movies that have depicted stranded astronauts floating away from their spacecraft. SuitSat begins its journey, filled with ham radio equipment to transmit messages and slow scan digital TV pictures to ham enthusiasts and students around the world. Wow, I'm sick of doubt. Live in the light of certain south cruel bindings. The servants have the power. Dog men and their mean women pulling poor blankets over our sailors. I'm sick of dour faces staring at me from the TV tower. I want roses in my garden bower, dig. Royal babies, rubies, must now replace aborted strangers in the mud. These mutants, blood meal for the plant that's plowed. They are waiting to take us into the severed garden. You know how pale and wanton thrillful comes death in a strange hour, unannounced, unplanned for, like a scaring, over-friendly guest you've brought to bed. Death makes angels of us all. Zdraví tě, Jusne. Na tvoji otázku, jestli mi tu něco chybí, tak jsou to pořádný sendviče od nás z kantýny. Zdravíme vás všechny na zemi. A sískám do pozdravia. Sičky te, Bulgari, sanarodnici, tvá je golemý úspěch na cíla to Bulgária. Doživé!
Na můj příkaz byl dnes ráno poblíž planety Pluto sestřelen agent Bulharské republiky, terorista a spojenec Saddáma Husajna, který se pokusil narušit vesmírný prostor Spojených států.